Príjemné dobré ráno zo slovenského Liptovského mora. To se nacházíme přímo uprostřed největší slovenské nádrže na Slovensku, Liptovská Mara. A aby Liptovská Mara vznikla, tak muselo byť potopených až 13 slovenských obcí. No a dnes je to ráj dovolenkářů, obzvlášť teď v létě, no a já jsem sám zvědavej, co se tu všechno dá dělat. Ja som zvedavá, či vydržíš. Pridaj, no a úplne... Náš areál sa nachádza na Liptovskej Mare, v obci Liptovská Trnovec. Máme tu veľa zábavných atrakcií. My ako zábavné centrum sme otvorení od júna do septembra. Teď v létě nás samozřejmě zajímá nejvíc kategorie koupání. No tady se dá koupat opravdu všude, 22 km čtverečních, prostě krásné přírody a dokonce tento areál je strážený plavčíky. Tá voda je už tretí rok najčistejšia zo všetkých prírodných jazier a momentálne má 22 stupňov, takže jedna z najteplejších asi, čo sa to týka. Mňa tak vždy zaujímalo, inak ako taký seriál chodí, že Baywatch. A oni to tak všetci tak akože spomalene tam, vieš, behajú. Aj vy to robíte každé ráno? No samozrejme, ale záleží od toho, koľko je tu pekných dievčat. Voda je čistá, teplá a já proto hodnotím jako 5 hvězdiček z možných 5. Další kategorii, kterou hodnotíme v létě, je zábava. No jak sami vidíte, já jsem tady našel opravdu velké množství adrenalinu a jednu takovou zábavu si jdu právě vyzkoušet. Držte mi palce. Ako rýchlo ide tento čln? No, vieš 90 km za hodinu, niekedy až 100, záleží aj od vodnej hladiny a má 515 koní. Koľko ideme? Teraz momentálne 60, 80. No? A už mi majú vlasy, 90. A je to tu super! Ideme si, rýchlosť. Já jsem se perfektně vybláznil, kdybych mohl hodnotím 6 hvězdiček, ale můžu hodnotit jenom 5 z možných 5. A já se jdu podívat i tady do zákulisí kuchyně. Tady vidím, že se dělají nějaký palačinky, polívka, guláš, tohle je guláš. Myslím, že může být. Tady vidím nějaký kuře. Kura na prírodno to vždycky musí byť. Klasické, vypražený sír. Toto je rezeň, povinná jazda všade musí byť. Tady vidím nějaký salátový bar. Áno. Dobrý. Dobrý deň. Ako sa volá loď? Loď Mária. Zostalo názov podľa zatopenej obce. A koho viac milujete, loď či ženu? To je ťažká otázka. Prišli sme sa trošku zrekreovať. A spokojní ste, Liptovská Mara? Zatiaľ áno. Čo hovoríte na vodu? Ja pôjdem, ale neskôr, keď slnka vyjde vyššie. A keby sme sa stavili o 20 eur, či skočíte dole? Skočím. Aká je voda? Fajná. Fajná? Toto všechno jsem si objednal, abych mohl otestovat. Jídlo mi chutná, no já musím ocenit i to, že se tu dá najít i zdravý salát a proto hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika, já musím říct, že Liptovská Mara u mě jednoznačně zabodovala a proto prošla. Ja keď pozerám, tak mám pocit, ale že začína pršať, takže pridaj, aby sme sa stihli dostať na druhú stranu. A vy si najmä užívajte leto, krásne ráno!